Václave, vy jste předsedou senátního výboru pro záležitosti Evropské unie. Řeší se tam někdy euro? No, v Evropském výboru vlastně ani moc ne, ku podivu, jako aspoň ne bezprostředně. Protože Evropský výbor má hlavně tu roli, nebo dominantně tu roli, že vlastně projednává návrhy legislativy, která přichází, nebo které přichází z Evropské komise. A tam vlastně věci, které se jakoby týkají eura, nebo jakoby otázky zavedení eura, tak jako moc nejsou. Jo. A dokonce my, jsou občas dokumenty, které se týkají vlastně jenom eurozóny a my je většinou nevybíráme k projednání, protože vlastně jako k tomu nemáme moc co připodotknout. Takže vlastně po té formální rovině si nepamatuju, že bychom skutečně jakoby otázku, jak s eurem, nějak přímo měli. A zazní někdy téma euro v Senátu, a to třeba nemyslím jenom na plénu, ale například při rozhovoru s kolegy? No, na plénu to je něco podobného, že jo? Zase plénum vlastně projednává ty věci tak, jak je dostává od výboru, takže vlastně ani tam bych řekl, že otázka eura nějak příliš jakoby nezní. Možná, když jsme se bavili o důsledcích ekonomické krize 2008, tak nějak okrajově. Jo? Ale to už je dost dlouho a to jsem já byl začátečník tady možná. Ale samozřejmě trošku jiná věc je, tak říkajíc, neformálně mezi kolegy. To samozřejmě se jako to, občas o tom bavíme, i když taky bych řekl, že to není zrovna jako populární, to úplně jako nejvíc frekventované téma ani náhodou. A jaký je váš osobní postoj k euru? No, já si myslím, že si škodíme tím, že jsme ho nepřijali ještě pořád. Jo. Já vůbec musím říct, čím dál míň rozumím těm důvodům, proč se tomu tak bráníme. Je to na jednu stranu jakoby závazek, který jsme zcela dobrovolně přijali jako podmínku členství, z které máme spoustu výhod. A tenhle ten takový jako přístup, jako jo, budeme čekat až někdy, tak se mi zdá vlastně jako jednak jako ne úplně férový. Ale hlavně si myslím, co pak to, ale prostě hlavně si tím škodíme. Jak si myslím, že teda asi ekonomicky, tak zejména ve smyslu nějaké politické síly uvnitř Evropské unie. Vy jste emeritním rektorem Univerzity Karlovy. Dá se nějakým způsobem pojmenovat nebo říct, a to zcela v neutrálním duchu, jaký pohled na společnou měnu vlastně má akademická půda? No to se asi dá jako obtížně říct, protože akademická půda je samozřejmě nějaký odraz společnosti a nepochybně tam jsou velcí příznivci a také asi velcí odpůrci. Takže si myslím, že celé to spektrum tam zásadně bude zastoupený, ale spíš, když se podívám třeba na úroveň jako řízení té univerzity nebo jakého provozu, no tak samozřejmě tam narážíme na to, že nemáme euro jako zcela praktickým způsobem, protože prostě skoro všechno, co potřebujeme používat, různé přístroje, zařízení, chemikálie a tak, tak vlastně nakupujeme v eurech. A granty se plánují několik roků dopředu v korunách. Že? A prostě tam potom nějaký kurzový posuny, i když třeba nejsou velký, jakože umějí být i docela velký. Ale dokonce, když nejsou velký, tak potom v těch velkých objemech dělají docela jako zbytečnou komplikaci a vlastně zbyteční náklady. Vy kandidujete do Senátu znovu za obvod 27, což je, dá se říct, širší anebo úplné centrum Prahy, které je takovéto turisticky atraktivnější. Myslíte si, že díky tomu množství turistů, které v téhle části Prahy je, je euro pro občany v této oblasti nějak specifičtější, nebo je celý ten obvod specifičtější oproti jiným obvodům v České republice, co se týče třeba využívání eura? No tak to nevím, jestli jako bezprostředně pro občany v každodenním jakoby životě, když si jdou nakoupit do samoobsluhy, tak to na tom asi budou vůči euru podobně jako prostě občané v Chomutově. Ale jinak z hlediska toho turistického provozu, jak si myslím, že to nevýhoda, že dneska jako návštěvníci jak z Evropské unie, tak i návštěvníci, kteří přijítají nebo přijíždějí do Evropské unie, tak jsou vlastně už hodně zvyklí na to, že jako většina Evropy platí jedněma penězma, že se prostě jednou vymění nějaký peníze a v těch se to už pak všechno jakoby mentálně oni, že si to počítají a prostě z tohohle jsou pak jako takovýhle divný výjimky. Takže si myslím, že to jako
taky je jedna z těch věcí, možná relativně drobnějších v tom úhrnu, to nevím, ale prostě jedna z věcí, kde vlastně nemít to euro je taky trochu nevýhoda. A myslíte si, že by podnikatelům z téhle části Prahy třeba to euro usnadnilo podnikání v tom smyslu, že by nejen oni nemuseli řešit kurzové náklady a transakční náklady, ale že by třeba i turisté byli spokojenější, že můžou platit ve své převážně domácí měně? A nebo jsou podnikatelé na tomto území Prahy spíš rádi, že to euro tady není, protože si můžou nastavovat ten kurz, můžou tady fungovat různé směnárny, které třeba na tom vydělávají. Co myslíte? No, jako, že směnárny, které prostě se nechovají zrovna jako krásně, tak jsou jako chronickým, notorickým problémem centra Prahy. Že? To jako všichni víme, jsou jako snahy s tím nějak něco udělat, pozvolna se to nějak posunuje, ale jako zase tenhle problém by skoro úplně automaticky odpadl přijetím eura. Samozřejmě pořád bychom potřebovali konverzi mezi dolarama, eurama a tak, že? Ale prostě významná část toho problému by automaticky odpadla. A jinak jako mně připadá, že zase je to jak leckde jinde. Jsou tady prostě podnikatelé, kteří prostě jako právě vydělávají na tom, že prostě poskytnou turistům nějakou reálnou hodnotu a prostě jako za tu inkasují peníze. A pak jsou někteří podnikatelé, kteří spíš vydělávají právě na takovýhle jako různých spíš jako kulišárnách. A z mýho pohledu jakoby lepší mít víc těch podnikatelů, kteří jako nežijou přímo z toho, že vám naúčtují jako za euro nebo 18 korun za euro. Že? Jako tuhle jsem v taxíku viděl, že tam měl takhle nalepeno 20 korun za euro. Že? To je pravda. Vy kandidujete s širokou podporou například ze strany KDU-ČSL, Zelených, Prahy sobě. Co ještě oni? Senátor 21, a senátor 21. Ano. Řešil jste s nimi i otázku eura? Já jsem se díval na váš volební letáček, tam je to zmíněno, že jste zastáncem. Co oni? Nebyli by třeba proti? Nebo? Ne, myslím, že ne. Zase že tyhle politické subjekty, které jsem rád, že mě podporují, tak se jako samozřejmě ne úplně ve všem shodnou, ale prostě pro mě je důležité to, aby to byly všechny prostě jakoby explicitně jasně proevropské strany nebo subjekty a environmentálně jako citlivý, když to tak řeknu, a to prostě je pro všechny pravda. A samozřejmě třeba přímo ta otázka, kdy a jak přijmout euro, tak v tom se možná částečně trochu liší, ale ne tak jako způsobem, že by to v té koalici působilo jakýkoliv problémy. A stejnou otázku bych měl ještě vůči vašim voličům. Bavíte se třeba s lidmi na ulici, v obvodu, anebo online na tohle téma? Ptají se lidi, nebo... No ne, moc se mě na to přísně za to neptají, ale to víte, ono samozřejmě ta teďka před těma volbama kampaň na ulicích a parcích a tak je specifická činnost, kdy většina lidí nemá doopravdy mnoho času jako probrat první, poslední, takže asi není úplně divu, že to není zrovna to, co by jako do té debaty vtahovali a nebo co bych jim já nějak jako se pokoušel jako podstrčit, nebo jak to říct. Jo. Takže většinou spíš lidi mají tendenci se bavit vlastně o lokálních problémech. Jo. To je jako jistá jako specifika toho, nebo specifikum těch senátních voleb. Ale jinak samozřejmě se snažím, já občas mám, zejména hodně mívám takové jako debaty se studenty různými, středoškolskými, vysokoškolskými a tak, nebo se skautskými oddíly třeba a tak. A to jsou vlastně, nebo prostě i s jinými občany. A to bývají teda debaty specificky o Evropské unii, o našem místě v Evropské unii a tam pak samozřejmě je jako důležitou součástí taky toho, ta otázka toho eura. Vy jste mi částečně odpověděl na moji poslední otázku, co senátor může dělat pro to, aby vlastně téma euro v České republice znovu ožilo, popřípadě jestli to může ještě protlačit jinými cestami. No, snažíme se. Jako z mýho pohledu skutečně jsme se dostali do jakoby zvláštní situace, že během asi 10 let nebo možná i míň jsme jako ze situace, kdy 80% lidí mělo pocit, že jako euro je dobrý nápad, do situace, kdy 40% lidí má pocit, že je to jako extrémně špatný nápad, jo. A nebo ještě o trošku víc. Takže si myslím, že tam je to hodně taky o argumentaci, o vysvětlování, o hledání těch jakoby obav, který tam často jsou nějak v tom jakoby živený.
A prostě bez toho, že by se jakoby otočí trošku ta veřejná nálada vůči tomu euru, tak je samozřejmě politicky obtížný jako takovýhle krok udělat. Takže to je pro mě jako první věc, kterou je potřeba odpracovat. Dámy a pánové, to byl Václav Hampl, senátor, předseda Senátního výboru pro evropské záležitosti, emeritní rektor Univerzity Karlovy. Já vám děkuji, pane senátore, že jste si udělal čas pro naše interview. A budu se těšit, že se setkáme na některých debatách o euru a budeme společně třeba občany přesvědčovat. Moc děkuji. Já taky.